Čauke lidičky, já jsem tu zase zpátky, já Vojta a Vonda. Čau. A jdeme pokračovat tam, kde jsme skončili. Tady ty zase. No. Čeká tady zase, vyvaň. Minecraft. Kostičky. Diamant. Zahaď to kolo, můžeš tady oskoužit to prasno. Bečko. B, trakáčko. Tupe. Tupe to odhodil. Takže můžu osvobodit to prasno. Jaký prasno? To záma vidíš, no? Čup, to až tady vyplaví. Kupá náhodou, že to voda nepřibyla. Pojď tady postavit radši. Jak ho můžu osvobodit? To prostě znič. Jo, aha. Já jsem pojď tam postavit. Pojď jsme dostali tu krabičku. Pojď tady postavit, dělej. Už jsme to mohli dát se jedinou šoušíkovi. Jak úplně rychle, úplně. Tak pojď. No pojď. No, už já jsem dole. Kusí. A já mám být nahoře, víš. Co? To musíš ještě tam ukáže. Jdi tady na to, modrý. Sorry, jsem nevám to. Je, tu se... Už jsem obláknul, vole. Aspoň se obláknul, vole. Smrdím, vole. Tak mi to tam je žebří. Žebří. Zržu, bude, bo tě posekám. Děvko. Do prdele, já jsem úplně dole. Tam máš to. Ležím na horu, ležím na horu. Spadeš taky. Ale minule jsem tady spadla tak třikrát, když jsem les nahoru. Ne, sejmu. Jak to bude? Představte si lidi, jak by to bylo nejvíc smrti těžké, kdyby jsme tam takhle na to prostě nedrželo. A to už se dalo. No. A co tam jako že jo? Tak já postavím jumpa. Já si to půjdu psát. No jo? Vlastně to... Jo, jak jsem říkal v prvním díle, tohle jsem strašně líbí, jak se tady zavírá. Oj! Takže spadíš s tím. Spadíš, koukej. A tohle bylo taky docela těžký. Co? Tady to skákání. No to se dá. To bylo ještě těžší. Tady můžeš jenom jo. Nebo oba? Já ty na to můžu ženský zase. No, no, protože ženský zase. Pevnicky, spojte se! Kurva! Vyčel z toho! Jo. Jak jsme byli? Počkej, zůstanu tady. Proč ty tak vlastně? Proč tam zůstáváš? No, přijďte, mě koukej, ty se zvedne. Jo, ty mě tam potřebuješ. Maječka. Jak jsem úplně sletěl dolů. Ty vole. No já to říkal, že ta děvka spadne. Bech, já si tam myslím. Zatím dali jí prostě. A to mi dělá dobře, až udá, to je krásně třeba vole o koule. Už jsem tu. Když se třikrát spadneš, uvidíš, že to začne. No minule si padal ty. A co? Já.
A je to Minecraft. Počkej, ty mě šoupe. Ohni. To mě bolí uši, já nemůžu. Dobrý. Ochoté! Okay. Minecraft. Fuj, co to je za blitky? Já se poblil. It's okay. Aha, tak to jo. Just give me a hand. A teďka. To určitě se s tím máte vůbec nezačná. You never look down. Okay. Nede mi ty čistý kalhoty a potom mění. Oh no. Dolů. Vůbec by se třeba nerozrazila hlava. Co by to má zlo? Jede. Tak kurva. Jasně. Well. Perfect. Díky, vole, zase budu hrát Minecraft. To mašina. At least you're out of the tree. Šíha. Tak jo, musíme jít koleje. Jak se to odpadá? Já jsem myslel, že jsi to vhodně s tím autem, co jsi měl. Please, Genesis. Co tak děláte? Ten je můj! Must go faster. Počkej, já hážu si to zpětně celou. Budu držet opravdu stranu. Palení. Jo, a tady když hodíte tomu, kde našli tři světlice do držky, tak pak dostanete krabice. A doporučoval bych jet teda po levé straně, protože tam pak bude další dinoš, ne? Nebo? Jo, dinoš. Leva, dole. To je, chytej. Dobrý, už to prostě máme. A ono je dobrý mu to tam házet i normálně, protože... Protože opak nebude někdo. Volám, to jsem náčka. Ty jsi tam nejel. Kam? Tam. Ty jsi jel po levý straně. Proč jsme se zebrali? Nesebrali. Koukej, když to tady není. Tak ty jsi říkal, jo dobrý, už to máme. Já myslel to tohle, to házení. Tohle. No. Kde je krypto? Počkej, já to jedno. No ono, no to tam. Aha, tady je družku. Dělej. Škoda, že nemůžeš vyskočit. Počkej, já jsem mu netrefil. Dobrý. Remind me to thank John for a lovely weekend. We will never find the commander that we used. He's covered his tracks far too well. You didn't say the magic word. Please! Shutting down the entire system. It's the only way to wipe out everything that he did. Possibly. Konnichiwa. Sexy. Please shut down the system. It's okay. Look, see that? It's on. It worked. The shutdown tripped the circuit breakers. 3 minutes, I can have the power back on in the entire park. Just to be safe, I want everybody in the emergency bunker until Mr. Arnold returns and the whole system's up and running again. Having Ned to do was a mistake. Should have been there by now. Nice boy. Oh, what do you want? What do you want? You want food? Come on. I'm slipping.
Let's go. Nevypadla mi moje tajná přísada. Vážený sperma ve šlemečce. To nás je skiplen, to vás asi nějak. Já si tady dostaneme ty postavy, bych. Tak. Tak lidi, my už tady ukončíme a mějte se u dalšího dílu, takže čus, čus.